Kapitola 6. Dávám zase dohromady komando. Začne Kufnbach. V posledních volbách jsem volil zelený, odpoví doktor Holofaust. Dostali jsme s Ostranským nabídku za 15 milionů. Jejich politika je mi sympatická. Extrakce unesenýho dítěte. Za 14 dní v Krakově. Ochrana přírody, alternativní zdroje energie, ale hlavně Holofaustovo skleněné oko se zaleskne. Recyklace. Ještě nám chybí zdravotník. Tak jsem si říkal, jestli bys nechtěl svoje staré místo. Holofaust zanoří ruku do mrtvoly. Recyklaci žeru. Vyloví orgán, který vypadá jako obrovský fialový burák. Recyklace je božská. S Holofaustem bývá obtížná domluva. Kufnbach s ním stojí v márnici. Vypadá stejně jako všechny márnice, ve kterých kdy s Holofaustem stál. Nerezboxy, mramorové sokly, těla pod prostěradly, cedulky uvázané kolem fialových palců, zářivky mručí a kašlou. Holofaust vhodí orgán do přenosné chladničky s nálepkou Nové dýlí. Jasně, zabíjení je zábava, zaklapne Víko. Ale život není jen zábava. Čím je člověk starší, tím víc si to uvědomuje. A začne se sám sebe ptát, je to tak správné? Je správné zabíjet lidské bytosti? Takhle neefektivně? V márnici je zima. Chlad se spouští z ojíněných trubek jako ninja. Zasekává šurikeny do Kufnbachových tváří. Infiltruje se pod nehty. V rohu začne zvonit telefon. Holofaust si ho nevšímá. Zabít někoho, to dokáže každý blbeček. Doktorovo skleněné oko je z neznámých důvodů temně rudé. Kufnbach pochybuje, že je to úmysl. Spíš lhostejnost k detailům. Jde o to, jak zabíjíš. Napálíš to někomu z brokovnice do břicha a všechny vnitřní orgány jsou na kaši. Nepoužitelný. A navíc vyletí na nějakou zaplivanou podlahu, kde po nich pak šlapou lidi. A sem tam je někdo pozvrací a je to příšerně nehygienické. Kufnbach mlčí. Čeká, kam se Holofaust dobere. Vzpomene si, jak stříbrovlasý muž u Reismana říkal, že je s postupujícím věkem čím dál netrpělivější. Kufnbach žádnou netrpělivost nepociťuje. Naopak, je rád, že Holofausta zase vidí i s jeho idiosynkraziemi. Stejně jako předevčírem Denise Vorošilova. 4 roky. 4 dlouhé roky. Do Kufnbachových očí ťuká skleněnými kladívky nostalgie. Major skříží nohy a opře se loktem o mrtvolu. Pane bože, pomyslí si, mě ti psychopati snad opravdu chyběli. Pravé umění není někoho zabít brutálně, ale efektivně, poučí ho Holofaust. Efektivní brutalita. Chápu, řekne Kufnbach. V rohu začne skřípat fax. Vedle něj se rozechvěje mobil se zapnutým vibračním vyzváněním. Leze po stole jako černý brouk. Ani zrno na zmar. Vytrhne Holofaust mrtvole játra a strčí je do chladničky s nálepkou Dublin.
absolutní recyklace, rozumíš? Rozumím, řekne Kofenbach. O holofaustově obchodu s lidskými orgány slyšel na černém trhu hotové legendy. Jediný Evropan, který dokáže konkurovat Číňanům. Jednou prý ze 4 mrtvol složil 11 lidí a ještě mu zbylo na Liliputa, jenže takhle rozjetý biznis se neopouští. Adam a Denis do toho jdou taky. Takže se tě chci zeptat, jestli... Holofaustovi v kapse zazvoní mobil. Doktor ukáže oblemtané ruce. Promiň, tohle už musím. Mohl bys? Jasně. Kufenbach vyloví Ericssona z pláště a přiloží k lékařovu uchu. Hlasu z reproduktoru rozumí každé slovo. Ty hochštaplerskej čuráku! Holofaust Kufenbachovi naznačí němně ústy reklamace. Co jsi mi to dodal za sajrajt? Deď ten tuhoň už skoro tekl! Bzučí pobouřeně hlas. To, že jsem nekrofil, ještě neznamená, že mi můžeš dodávat takový humusy. Myslíš, že si rád tahám červy spod předkošky? Co pak nechápeš? Holofaust si povzdechne a naznačí Kufenbachovi, aby zavěsil. Major poslechne. Tak co? Zeptá se doktora. Jdeš do toho s náma? Holofaust na něj pohledne. Děláš si legraci, Martine? Podívej se kolem sebe. Kufenbach se podívá kolem sebe. Hromady nespracovaných mrtvol, zvonící telefony, vrzající faxy. Jasně, že do toho jdu s váma, kýchne Holofaust. Potřebuju dovolenou jako svině.